vlastně toto je ta levá komora, kde se posuzuje potom tak nějaký, to je v podstatě to podstatné, ale spíš u těch starších, jako tady je malá pravděpodobnost, že by to u mladého jedince bylo v nepořádku. Mm. A teď vlastně přijde to znamená, tak jsme zhodnotili hrubou funkci srdíčka a teď zkontrolujeme všechny ty chlopny. Jo. Přidávat. Už teďka byste měl cítit, že už tam je víc toho, kde to cítit, takže? Mm-hmm. A už by to mělo co minutku přidávat. Už pak vidíte, tak jak to dát, jo? Řádně můžeš funět klidně. No. Konec. Nepůjde už? Přidám. Já bych mu zátěž, aby se došlo pejí.